see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get. Každopádně jdu opět se svým bratrem, Mr. Tommy, a tady jde velmi pomalu, takže já to jedu pomalu. Jedeme s rodičema, takže samozřejmě musím jezdit vzorně, všude blinker, všude na každý stopce zastavit, žádnou kolonu nepředjet, ideálně si vzít dobrý oblečení, ale to už jsem porušil. Jako jsem už zvědavej, jak moc velký teplo nebo spíš zima mi bude. Jako, podle mě to nebude úplně ono, na dálnici třeba. No, to se trošku poletnil dneska. Ty krása, to je takový první, jako, fakt jako hardcore komentovaný motovlog a zatím jako pojička. Zdravím, skutrista ty vole. Ty krávo. Mě nepozdravila růžová Foodora, kámo, tak to už je fakt špatný. Každopádně jsem měl celkem jako problém poladit mikrofon. V podstatě už jsem mi nemusel vrátit a koupit jiný, protože to prostě bylo špatný. Zdravím. Ty vole, vlítla mi kámo do helmy mužka. A to ještě v pohodě. To je, se ještě jako dá. Jenže mě vlítla i do kukly. Co je nejhorší, to by se ještě taky dalo. Co je nejhorší je, že mi vlítla i do nosu, kámo. That's not so comfortable, stejně jako tyhle ty retardéry. Každopádně dneska mám jeden dost jako funny příběh připravený, který jsem mi stál asi před týdnem, ani ne. Kámo, prosím, nevýjížděj mi tam, buď tak hodnej. Děkuju. Děkuju za spolupráci při pokusu o to, abych přežil. Každopádně, no, it's too time to say goodbye. Ciao. Goodbye, good sound. Tunneling coming. Dobře. Tak, to asi není úplně jako to, co by mi šlo. No tak zdravím. Dobré dopo. Dobré dopo. No, abych se trošku dostal k tomu příběhu, který jsem si, ten storytime, který jsem si dneska připravil, tak asi před týdnem, možná ani ne, před 3 dněma, před 4, něco takového. Jsem měl s přítelkyní jako na nákupy. Já si zůstanu v autě, bych si po těch krámkách v pohodě, až si proješ své věci, tak si pak zavoláme, dojdu za tebou. Jo? No, zatím jsem si seděl v autě, na klíně MacBook a stříhal si video. No, prostě stojím jako na parkovišti před takovým tím jako velkým nákupním centrem. Jo, stříhal si video úplně v klidu. Tak to bylo dál, vole. Jak to bylo? Tady je kopec, kurva. Prostě si v klidu stříhám to video. A nedozvednu oči a vidím, jak prostě si to ke mně, vole, cupitá nějaká vole kulička. Jo, prostě jako fakt jako hodně obézní týpek, si to taky mě jako, vole, cupitá. Farář přijde, tak se jako stáhnu okýnko, nebo vlastně já jsem měl jakoby okýnka stažený. Jo, puštěná klemoška, prostě vedro jako svině. Taky mi přijde a říká: čau tě, dobrý den, prosím vás, já nejsem žádný žebrak, normálně mám bývanie, mám auto, stála se mi taká nehoda, hej. Říkám, ty vole, OK. Už na první pohled, týpek, ty vole, vymlácený zuby, jo, jakože prostě křivý, OK, ale jako fakt jako ulámaný, prostě jako zvláštní jako bytost, jo. Zvláštní jako organismus. Tak říkám, dobrý, a jako co se děje, jako dobrý den teda, ty vole.
A frér jakože povídá. No viete, taká nehoda, hlúpa sa mi stala. Ja som na dovolenke, hej, v Prahe. No a idem a najednou mi došla nafta v aute. Vieš? No, teraz čo? Po ceste som stratil 2000-ovku, hej? A nemám kartu platebnú. No dobrý, a jako co ode mě jako potřebuješ, nebo potřebujete, nevím. A frér, no, či by si mi nepožičal pár tisícov na naftu, alebo pár stoviek. Ja vám dám čistou účtu, lebo vy mi dáte čistou účtu, ja vám to pošlem. Pošlem vám to během týždně, hej, až kým sa dostanem domov. To k komu? Ty vole, se rozmysle. I semaforu skončila šichta. Takže frár na mě tohleto vybalil, ne? Říkám, ty krávo, OK. Tak mu říkám, no hele, jako moc rád bych pomohl, ani nevíš jak moc. Strašně rád, miluju pomáhat lidem a dávat jim tisícovky. Ale zrovna nemám peněženku. A zrovna nemám ani kartu, ani hotovost, nemůžu vybrat. Zrovna jsem si žral proteinovou tyčinku. Říkám, to mi koupila přítelkyně. Kámo, já jsem taková socka, ty vole. Já jsem si seděl v Mustangu a na klíně jsem měl MacBook, kámo. Tak mi říká, no ani stovku byste nemali. Říkám, hele, 60 korun mám, jako 60 korun v drobných někde v kufru. Což jako mimochodem byla pravda, jo. A porec se myslel, že už tě ním skončí, že jo. Ne, porec vybalil. No, aj těch 60 korun dobrý. Říkám, no tak za 60 korun se moc jako nenatankujete, ne? A borec, no hej, no, ale já už mám 5 kilčov v kapse, jsem nažebral, hahaha. Tak mu říkám, jako dobrý, no, tak za 5 kol už byste se jako mohl natankovat, ne? No, byste si, jo, nevím, jak jsme si vykali, tykali, to je jedno. To už by se jako dalo jako natankovat na nějaký nouzový dojetí, ne? To jsem asi porcovi trošku sebral vítr z plachet. Frér se tak jako zamyslel, říká, no hej, ano, pravda, no. Chytl se za hlavu, 10 vteřin třeba jako koukal různě, přemýšlel, co mi řekne. A vybalil, po 10 vteřinách. No, gumu som piechol. Piechol som gumu. Larry. Říkám, ježiši, tak to je fakt špatný den, ty vole. No říkám, no OK, no. Tak přemýšlím, jak mu pomoct, že jo, chudákovi. No říkám, ty vole, hele, já mám v autě hever. Já mám hever, klíč normálně. Můžeme to zvednout spolu, vyměníme gumu. Rezervu snad máš, ne? Tak se zase na mě podíval. Říká, no hej, ano, pravda. Znova opakuje. A dopoví. A zase po chvíli. Já jsem pichol všetkých, ty vole. Mi řekl, frár mi řekl, že pichol všetkých pneumatiky. Že prostě všechny pichol najednou. Ale každopádně. Teďka nás čeká dálnice, takže já si trošku odmlčím, nebo spíš umlčím a jdeme jen pořádně.
Takže frér prostě na mě, když už nevěděl kudy kam. Takže prostě já jsem pichal všetkých jsem pichal. Říkám, kámo, tak to už je jako ale fakt ten blbec, co, ty vole. A borec, no hej, hahaha, začal se smát a šel do prdele, vole. Ani se nerozloučil. Kámo, típal jsem. Už byl tak zoufalý, že už nevěděl, jak jinak si vymluvit na to, že potřebuje prachy, ty vole. Že už zkoušel fakt cokoliv. No a nejvíc, co pak bylo, jsem tady jako seděl daleko, stříhal jsem si video a za třeba 10 minut vidím periferně, že už si to zase štráduje, ty vole, že už zase cupitá, že zase ty vole peláši za někým dalším. Rovna čirou náhodou vedle mě zastavil nějaký starší týpek s SUVčkou, třeba 60 mohlo být, taky stažený okýnko. A už se k němu přikotálela naše, vole, žebrající kulička. Taky tomu pánovi zase vybalil ten svůj příběh. Pán ho chvilku poslouchal a po chvilce říká, no tak jako můžu vám poslat nějaké peníze nebo dát. Nebo dáte, říkal. A naše, vole, slovenská, vole, hvězda parkovištní, ty vole, traktor, kámo. Tak moment. Ty kokot. Let's go. Jaký opozdilec se skvizní. No borec už říká, jako já vám jako můžu dát nějaké peníze, úplně ty vole, gently jak svině. Frér už bude nadšený, fakt, naozaj. No, je, jenom mi prosím vás ukažte, kde to auto máte. Jakože můžete mi to auto ukázat jenom jako. Tak zase následovala trapná, vole, pár vteřinková chvilka ticha a frér říká, no větě, já jsem asi zabudol, kde jsem ho nechal. Frér prostě, že zapomněl, kde auto nechal, ty vole. Tak si týpek jako stáhnul okýnko a absolutně už se s ním přestal bavit, kámo. Protože mi bylo jasný, vole, co to je za jako podvodníka. Jo, kámo. Není to úžasný. Léto, večer, kámo. Silnice, pole. A prázdná silnice krásná. A můj brácha na 20 kilák za mnou. Ta světluška, jak se blíží. To je skoro jak letadlo na nebi, nebo hvězda na nebi, ty vole, v noci, jak byl daleko. Ale jako nevím, ale přijde mi jako, že ve 9:45 tady by bylo takhle šero. Ty vole, však je, kolikátýho? 26. července? To se divím, že je taková tma už, kámo. Jako to už je fakt jako celkem tma. Divný. Hlavně je zima, kámo. Hlavně je zima, ale jako to chápu. To celkem chápu, jako chápu je léto, ale ty vole. Jako v termu, večer i v létě na motorce. Rozumím, že mi není teplo, to je v pohodě.